Můžu s tebou mluvit? Clio, ahoj. Když jsem včera viděl, jak ti to s Roním šlo, tak tě s ním nechám dneska odpoledne vystupovat. Myslíš před publikem? Jo, a před ředitelkou. Chci jí předvést svou novou posilu. Ale o to právě jde, Lori. Já... Tamhle jde. Clio, předveď se. Prosím, Roni, prosím, udělej to pro mě. To byla katastrofa. Co mě to jenom napadlo? Trenérka delfínu, já. Clio, uklidni se, no tak dost. Zmáchal pár lidí. S tím musí návštěvníci počítat. Nechápu, že Lori chce, abych potom všem znovu vystupovala. Co když to zase zvořu? Tak se zamysli, co nejhoršího by tě přitom mohlo potkat. Mohla bych to zase zvorat a za trest roznášet zmrzlinu. Ale to už se nestane. Ne. Já to nezvládnu. Clio, ty máš na práci s delfínama talent, vždyť jste skoro příbuzní. If you wanna get with me, you better line up, ladies. Line up, ladies. If you want a love letter from me, you better sign up, ladies. You better give me your address. I can't wait to meet your parents. I can't wait to meet your... Ne, nejte, to je hrůza. Jo, jasně. Tohle jsem říkal Ricky, když mě nutila to zpívat. Nemůžu tomu uvěřit. Já taky. Ale ber to tak. Jsme v tom spolu. Co to děláš? Utěšuju tě? Můžeš mě utěšovat, aniž by ses mě dotýkal? Jasně. Díky. Jo, já ti rozumím. Půjdem na to zlehka, kotě. Na co? Na náš vztah. Hele, Nejte, asi bychom si měli něco vyjasnit. My spolu žádný vztah nemáme. Náš vztah je čistě profesionální. Jasně. Fajn. Tak se měj. Ty taky. Chce mě. Line up, ladies. Line up, ladies. Dělej, tati, honem! Kam ten spěch? Musím být ve 4 u Tiffany. Hej, omlouvám se, doufám, že nemáte žádný plány. Ale máme. No jo, ale Clio nás potřebuje. A co já? I tak děkuju. Obvolala jsem všechny místní kapely a všechny někde hrajou. Zbývá jediná možnost. Bele volat nebudu. Je to Nateova kapela. Kdo mluví o Bele? Ani jemu volat nebudu. Já jim zavolám. Ne, Zejné, jsou děsný. Tak děsný zase nejsou. Jediný problém je Nateův hlas. Jo, a jeho texty, akordy, nedostatek rytmu a taky to, jak se u toho tváří. Ricky jsou volný. Zavoláš jim ty, nebo mám já? Jenom klid. Máš talent, Ronnie je tvůj kamarád, nic se nemůže stát. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Ahoj, tak jak je? Co tady dělaj? No, já jsem je pozval. No, bez
nezvat, tak to je fakt prima. Jeho si taky pozval? Ne, já myslel, že tě pár známých tváří Tak potěší. to si smyslel špatně. Tak zlom vás. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, dnešní představení začne už za okamžik. Tak se pohodlně usaďte, připravte si kamery a fotoaparáty. Můžu si sem a jménem sednout? Ronnyho a všech učenících vám přejeme pěkný zážitek. Víš, já jsem slyšela ten Nateův song. A? Ble. Naprosto souhlasím. Ty jsi naši kapelu vyhodila kvůli němu, viď? Jo, Kvůli mě to nebylo. ne? Špatně jsem to pochopila. Jo, přesně tak. Ricky, moc se ti omlouvám, měla si pravdu a já se mýlila. Už po tobě vyjel? Jo, vyjel. Neboj se, za den nebo dva na tu noční můru zapomeneš. Já se Kdy už to začne? omlouvám, jestli jsem včera byla nepříjemná. Ale ne, vůbec se mi nemusíš omlouvat. Nejsem proti tomu, aby Clio dělala tuhle práci, věřím jejímu úsudku. Možná jsem jen trochu žárlila, že si napřed přišla pro radu k tobě. Jasně, nechtěla jsem se tě dotknout. Jenom nejsem zvyklá řešit věci s víc lidma najednou. Tedy jestli mi rozumíš. Jo, to moc dobře znám. Tak dobrý. Dobrý. A hraní, ještě o to u mě stojíš? Dostali jsme padáka. A co ti budu povídat, jsme fakt zoufalí. No tak přijdu ráda. Dobré odpoledne, vítejte na našem pravidelném představení z Delfíny. Abychom si užili trochu zábavy, rozhodl jsem se dnes zapojit i svou novou asistentku. A hned pro začátek vám předvede něco, co si spolu s Ronym nacvičili. Je to na tobě, Clio.